Zdravím. Zdravím. Tak jste měli takový tichý úvod. Tichý úvod. Nepřipadalo vám to někomu divné trošku? To byl velice záživný stream. A už to běží pár minut. Já jsem jaksi zapomněl přepnout tu úvodní obrazovku. Jak jsem vše na poslední chvíli nastavoval. A no, tak jsem si říkal, že ještě mám čas. Už jim to tam běží, stream běží. Je tam ta obrazovka, že stream za chvíli naskočí. No, ale ta obrazovka tam nebyla. Tam už byla obrazovka s webkou, s mikrofonem. A já tady ještě na poslední chvíli něco ťukám a hledám, zjišťuju, nastavuju. A pohoda, pohoda. Čau, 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 jak se máte? Kladias. A to jsem taky zmeškal, ty vole, díky moc. Ahoj Moldo, konečně stíhám tvůj stream a jsem doma, tak to je paráda. A moc ti děkuji a vítej, rád tě vidím a moc díky za tenhle mega příspěvek a strašně si toho vážím, klape. Vítej, snad se budeš dnes u streamu bavit, podobně jako ostatní z vás a vítám vás všechny tedy. Budeme pokračovat dnes ve Forestu a po updateu, myslím, že minulý stream byl ještě před updatem, takže tam jsou nějaké novinky, možná na nějaké narazíme, možná ne. A rád vás tady tedy ještě jednou vidím a omlouvám se za ten trošku problematický úvod. A zapomněl jsem jedno kliknutí a co to způsobí. Nevím, jak dlouho to trvalo, ale pár minut určitě ano. Takže ještě jednou obrovské poděkování Chladiasovi za příspěvek. Moc děkuji, moc si toho vážím a vlítneme za malý moment na to. Já se podívám, jestli jsem ještě na něco nezapomněl. Ty vole, ještě, že Molda nechodil po pokoji nahý, to bych asi odhlásil odběr. No. Jo. To by nebylo dobré, no. Tak, to bychom měli mít. Já si vás tady přesunu. Tak, vletíme na to. Dejte mi ještě vteřinku. No, vše by mělo být. Tak o tom nevím, Evko, teda. O tom nevím. Tak, teď snad vše pofrčí. Naslyšíte Korinu nějak. Rozhodla, že bude narušovat stream. Za chvilku jí to přejde. Tak. Sons of the Forest. A jdeme na to. Ještě jednou znovu. Musím opravdu po několikáté moc poděkovat Kladiasovi. Díky moc, Honzo. Za takovouto mega podporu. Tak. Hra už je načtená. Dáme load, poslední save a můžeme se přepnout, mělo by vám to naskočit každou chvíli. Jo, už to tam běží. Jo, jako takhle myslíš. Já myslel, že já jsem byl někde na streamu nahý. Teď jsem si říkal, co? Že by někde nějaký omyl, že bych to taky nějak blbě zapnul a já nevím, ze sprchy nebo něco.
Jo, tam v té hře, no. Bylo to tam všelijaké. Tak jsme tady. Jsme tady. A jsme uvnitř mé minichajdy. Máme aktuálně 9:30, 30. den, jak vidíte. Minule jsme, zdraví nás i Virginia, která se nám tady sekla ve dveřích, tak. No, ještě nikam nepůjdu. Kelvin se nám tady válí před schody. Rarika tu máme. Nějaké mrtvolky tu máme. A tady jedna drobná novinka, kterou jste neviděli od posledního streamu. Pokusil jsem se tady trošičku zapracovat na skladišti na Kláry, protože jsem to měl původně tady a byl tady bordel a blbě se tady chodilo, ještě to tady potřebuju nějak dát do pucu. Tady to bylo takové jakoby nevyužité místo, bylo to takové jakoby z kopce úplně až k té palisádě. Tak jsem to tady jakoby srovnal, vytvořil jsem tady takové podstavy, tím pádem jsem tady udělal rovnou plochu a plochu, kde se dá dobře stavět. A nemám to dodělané. Chci tady mít jakoby skladiště na klády s lanovkou, abych tady mohl si posílat z různých směrů klády, kde budu třeba sekat, nebo Kelvin bude sekat. A funguje to tak na polovinu. Budu to podle mě muset zvednout, tu konstrukci, protože takhle, jak je to relativně nízko, tak ono to zaplní většinou ty první chytače klad, ale ty další už potom ne a začne se to tady odrážet někde a lítat všude možně. Takže podle mě budu muset udělat ještě druhé patro a tu lanovku potom nastřelit výše, aby to padalo jakoby dolů. A pak se využijou i ty chytače další. Takže zatím to není úplně dodělané, asi to nebudu dělat na streamu, protože je to takové dlouhavé, nezáživné. Dal jsem tu pár pochodní ještě, ať v noci lépe trošku vidíme. Jinak myslím, tady žádná další novinka není, protože tohle mi zabralo ten veškerý čas, co jsem na to měl. Takže dneska bychom se měli opět vydat taky ještě na průzkum. Já bych chtěl konečně se dostat k lopatě. To nám minule na streamu nevyšlo. A pojďme se napít, najíst. A vydáme se opět zase někam na průzkum. Čau Andy ještě jednou a díky moc, když ti bude ukazovat, ať jdeš za ní, tak bys jít měl. Protože teď tě navádí na místa, kde jsou zbraně a tak dále. Nebo mě odkrágluje, nebo tam bude borůvka jenom. A nebo mě odtáhne někam na druhý konec ostrova. Já nejsem připravený ještě. Kam běžíš? Prosím tě. Čekej na mě. A je pryč. A je fuč. Díky Andy za příspěvek. Díky moc Andy za příspěvek. Pojďme se podívat, jak jsem na tom v inventáři. Za tohle. Původce. A mám tu jednu kaženou rybu. A pak nějaké to hotové jídlo, nějaké ty konzervy a tak dále. Mám ještě na sušáku něco? Ještě tu máme i na sušáku něco. Bude to zkažené nebo to bude k snědku? Rovnou to sním. A jsem naplněný a tohle asi vezmem sebou na cestu. Je ráno pořád, takže je čas a měli bychom se tam teda vydat. Bylo to minule, co jsme našli tu pistol, dali jsme ji Virginii, takže to máme. A je to sušené, jenom ta ryba je zkažená, tak já ještě tu rybu teda upeču, ať je to chutnější trošku. Tím, že bude potřeba ale přiložit. Zase, takže to tam fouknem. Ještě? Ne, už je to všechno, myslím. Takže teďka jenom uhnout a zase se vrátit. A kaženou rybu tam fouknem. Jinak, pokud se tomu nějak extra nevěnujete, tak v posledním čtvrtečním updateu bylo přidáno noční vidění. Jako brýle s nočním viděním, potom dalekohled, myslím, potom jednokolka, nebo jak se tomu říká, unicycle, což je taková kravinka teda, ale budíš. A byly opraveny nějaké další věci. No tak dělej, peč se, rybo zatracená. Trvá ti to. A, už je to zelené. Ty, to zhnilé maso a zhnilé ryby je lepší péct než syrové, protože u syrových nepoznáte, kdy je to hotové, ale když máte zkažené, tak když to zezelená, tak víte, že je to v pohodě. Jinak nevím, jestli se mi sekl chat, anebo jestli
všichni v tichosti sledují, protože už tam několik minut se to nepohlo, tak nevím, jestli tím vůbec funguje. A já doufám, že ano, že jenom jakoby bedlivě poslouchat. Střílej! Střílej po něm! Elvi, nezdrhej! Jeden zhebnul, ale ten druhý? Ne, to je strnka zebla. Ne, tady je zeblí. A ten druhý, ty vole, ten se napíchl tam, dobrý. Dobrý, myslím, že oba zebli. To jsou ti takový ti silnější už mutanti. A z nich jde vzít to brnění. Ahoj, ahoj, zdravím všechny. Dobrý, dobrý. Jenom jsem to chtěl ověřit, jestli náhodou se to nějak neseklo, nebo jestli stream nevypadl, nebo něco. Dobrý, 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 super. To rád slyším. Můžu vzít i kůži ze srnky. Můžu vzít i to maso sebou, když tak. Kdybych náhodou ohýnek si když tak můžu udělat a opeče se to, ne, kamínky nechci brát, chceme brát maso. A co ty tady? Myslím, že když ho budu chtít vykuchtit, tak se tady jakoby napíchnu na ty ostny, takže to nebudu asi hrotit úplně. Já to zkusím risknout. Dobrý. Dobrý, přežil jsem, přežil jsem. Ty vole, tam je další! A Virginie po něm střílí, teď dostal pecku. A ona ho zabila! Dobrá trefa, holka, tak to byla... To bylo dobré rozhodnutí dát tu zbraň. Super. Au, no, tak teď jsem to schytal, no. Takže... Dva kusy brnění jsem z nich sebral. A o jedno jsem přišel, tak pořád jsem v mínusu. Já vím, že pořád bys chtěla někam chodit. Ale jo, tak já už jsem asi připravený. Mám jídlo, mám pití, mám zbraně, mám klacky, mám stan. Takže jako asi v pohodě, no. Asi v pohodě a můžeme vyrazit. Jo, a měli bychom vyrazit někde. Jani, čau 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 a díky moc, aspoň drobek jako poděkování za skvělá videa. Díky moc, není to žádný drobek a moc moc děkuji. A díky, jsem rád, že tě baví, nevím jestli sleduješ pouze Forest, takhle na streamech, nebo jestli sleduješ něco jiného. A moc díky, jsem rád, že tě baví a moc moc děkuji za podporu, rád tě vidím opět. Ulož si, OK, máte pravdu, ještě než se vydám na cestu, tak si to uložím a ještě se podívám na tu mapku. My bychom někde, to není daleko, to je někde tady by měla být. Já bych totiž se chtěl vydat na lov lopaty. Mělo by tam být někde více věcí, možná i nějaká ta lepší sekera, jak jste mi radili v minulém streamu. Ale nějak jsem ji neobjevil. Tak a tu máme uvnitř, dobrý. Save je zde. Takže savenem, pouknem to sem. A... Můžem vyrazit. Tady tohle budu muset nějak předělat. Ono to jako částečně funguje, ale nějak to ještě dořeším potom. Lopata se nedá vykraftit. Ne, je to trošku jako zvláštní, že je to věc, kterou byste si z klacku a z nějakého placatějšího šutru a provazu mohli udělat. Ale ne, tady musíte najít speciální lopatu, prostě konkrétní. Ona mi to tu položila, nějaký dáreček, ale... Mizel, propadl se do země. Děkuji. Ideální by bylo, kdyby si s tou zbraní jako šla se mnou a pomáhala mi. To by bylo užitečnější. Tak, uloženo, díky Jevko za upozornění, tohle potřebuju připomínat neustále. Mimochodem, tady je teda ta lanovka, ale myslím, že je dost vysoko na to, abych se s ní svezl dolů zpátky. Tam je potom dole místo, kde jsem, jak vidíte, udělal takovou rampu, kde... Kdybych sekal dřevo, tak to můžu házet do té základny. A to se potom musí dořešit ještě teda. Mini tenis natočíš někdy? Vojto, nevím, co to je. Nějaká nová hra nebo něco? Oh, pozor, pozor. Voda. Pojďme si doplnit vodu, než na to zapomenu. A mám pocit, že už je podzim, že už se zase blíží zima. Takže... Je možné, že... Během naší cesty. Já se teď musím zorientovat v té mapce, protože jsem s ní trošku mimo.
No někde tímto směrem by to mělo být. Někde tímto směrem by to mělo být. Takže hledejme společně nějakou jeskyni. Tady je nějaká. Ale to je... To není určitě ona. To je nějaká jeskyně, která je moc blízko. Mám tu jídlo sebou. Aha, mám plno. Tak nevadí. Jedna bedna. A pryskyřice. A něco. Energetická tyčinka. Tak je to možné, že mě někam dovede, ale ona mě vždycky chce někam vést, když já chci jít někam jinam. A bojím se, že mě povede někam přes celou mapu a skončíme někde úplně jinde. Tak co, chceš mě někam vést a nebudeš se mnou jenom? Ne, dobrý, rozmyslel si to. Dobře, dobře. Tak, když jako, když jinak nedáš, kolik ti na tom záleží, madam, tak tě tentokrát poslechnu. Půjdem za ní. OK, ale to jdeš zpátky. Tam jdeme. Já nechci zpátky. Tak uvidíme. Co zajímavého objevila, co mi chce ukázat. Hele, bedna. Chyba, já bych měl pokračovat, že ona se zastaví, bude si myslet, že ji nepronásleduju a... Jako, kam ukazuješ? Ukazovala si tam, tam i tam, všude ukazuješ. Děkuji, je tu lebka a je tu vodopád. Že by tam bylo něco za vodopádem? Ani kulové. Ona totiž stála nejprve naproti tomu vodopádu a pak ukazovala a ukazovala směrem doprava a točila se a ukazovala takhle, tady na celou tuhle oblast. Tak... Děkuji. Kelvin nemůže kácet, Kelvin je postrach. A mám pocit, že když odejdete od určité vzdálenosti, že se disponujou ty klády, ale pojďme to zkusit. Když už jsem, když mě tady navedla Virginia zpátky, tak Kelvine, jestli tě najdu někde, je někde přede mnou. Ale kde zmizel? Ne, on zase bude utíkat. A už ho nedohoním, tak to už kašlu, to zase zpátky nejdu. A takhle daleko nechci, ať kácí. Jo. Tam je. No, ne. On neutíká, já jsem to měl tak odzoomované brutálně, že to vypadalo, že je pořád přede mnou, protože ta... pojď, prosím tě. Tak dobře, drobné zpoždění. Čau, Artemi. Zatím si nepřišel v podstatě o nic. Doufám, jsme začali. Já teďka zkusím navést mistra Kelvinátora. Sekl jsem se o něco. Vidíte tu někde tu lanovku? Tady je základna, takže už by to mělo být poblíž. Jsi za mnou? Měl být za mnou. Už tu máme něco nakácené. V poslední době mě moc neposlouchá. Já jsem mu třeba tady dal, ať kácí, a on šel k základně a chtěl kácet u základny. Kámo. Pojď sem. Tady je ta rampa, takže tady máš do stromu, abys mohl kácet. Pojď se mnou. Já jsem ti nedal příkaz, abys dal borůvky. Já jsem ti dal příkaz, ať jde za mnou. Víš co? Vykácej 10 metrů a až přijdu. Ať je to tady vykácené. Tak, necháme ho v tom a teďka už konečně teda vyrážíme. A uvidíme. Zuzko Rudy! Ahoj Moldo, něco málo pro štěstí, zkoukneme ze záznamu, ať tě nesežerou. Díky moc. Moc díky Vajzerovcům, Zuzce a Rudymu za mega příspěvek. Zdravím vás, díky moc za omrknutí záznamu. Mějte se hezky, pokud teda už musíte frčet. A rád jsem vás aspoň na skok viděl. Díky za vaši podporu dlouhodobou a za tenhle mega příspěvek, super chat. Díky moc Zuzi, díky moc Rudy, jste skvělý. Díky a čau. Vodopád. Škoda, že
Když ta Virginie jakoby si na vás už hodně zvykne, že už je jakoby s váma a nebojí se vás, že nemůžete jí třeba také říct, aby šla s vámi. Nevíte, dá se dát zbraň i Kelvinovi? Protože kdyby se dala dát zbraň i Kelvinovi a mu bychom řekli, ať jde za mnou, tak by se dal použít jako taková obrana. Moldo, jako by si mi doporučil hlavní klávesnici do 3000. Basto, tak to tě zklamu, ale v tom se vůbec nevyznám. V klávesnicích, nebo v herních klávesnicích. Já mám nějaké úplně obyč, prostě já řeším vždycky maximálně, jenom jestli je tichá, drátová, bezdrátová a to je tak vše, takže to ti neporadím. No. Tady někde, hledejte společně se mnou, hledáme jeskyni, tady někde by měla být jeskyně, kde by se mohlo dát dostat k lopatě. Kelvinovi zbran nedávej, takové tele, no to je pravda, že by... Kdyby mě možná spíše odkrágloval s tím ještě. Pojďme na sever a tady uvidíme. Pacha na ty potvoráky. Molíku, v nových aktualizacích by si měl někde najít solární panely a svítit si v noci žárovkou. Jo. Na to jsem zapomněl, jak jsem zmiňoval, co v tom peči bylo. To mě překvapili. To upřímně mě překvapili, takže pokud nevíte, tak v tom posledním updateu přidali do hry takovou jakoby počáteční funkci elektřiny, kterou budou postupně v dalších pečích vylepšovávat a opravovat a upravovat. Můžete jakoby si rozvést jakoby elektřinu a napájet ji skrze solární panely. A jsou tam žárovky zatím a můžete je natáhnout si různě po základně a svítit si, což je super. A uvidíme, co s tím dále vymyslí. Tak. Kelvin už má sekeru, ale má strach, že naseká nějakou modovinu, když jde s tebou. Má sice sekeru, ale nepoužívá ji k ničemu jinému než na stromy. Jinak je bezbraný, ani se nebrání, ani v sebeobraně. Takže tak. Tak. Hledám. Taková mlha zajímavá se zvedá příjemně. Nebo nepříjemně, záleží. No, topím se. Jeskyně většinou jako zdají se celkem dobře rozeznat. Nebývá to takhle v takových nějakých úplně hustých místech a hustých podrostech, takže já si myslím, že bychom na ní měli narazit, ale samozřejmě je to tak obrovské, že někdy stačí málo, když nevíte přesně kam jdete a máte po srandě. Tady je taková nějaká mítinka možná. To je kámen. Hele, muchomurky. To není dobrý nápad, ale seberu ji. Může se třeba někdy k něčemu hodit, k nějakému jedu nebo k něčemu. Hele. Oh, aha! Vás jsem si nevšiml. Máte tu něco? Díky za lano, hoši. Nemáte tu ještě něco třeba, co by se mi hodilo? Já jsem přišel v míru. Přicházím v míru. Dej to sem. Au! Já jsem říkal, že přicházím v míru. To se... Takhle se zachází s hosty. Abys mi nabídnul chleba a sůl. To vy. A dost. Wow, jak to vykryl, frajer. A tohle už nevykryl moc. Hele. Skokaní jední, zatracení. Tyvo, ten mi dává záhul. Já potřebuju luk teďka. Ale teďka jsou tak blízko, že... Rychle. Půjde na zemi. A dost. A máš po srandě. A co ty poslední? Čekej, já si natáhnu luk jenom. Počkal. Tak, výborně.
No, ani to nebolelo. To je tohle. Nejaký motor z člunu, nebo co? Á, mám doprovázováno. Solární panel. Výborně. Nevím, jak se tam sice vlezlo do té krabičky, ale skvěle. Pojďme sežrat to sušené ma... Ne, pojďme sežrat hotové jídlo. Protože je tady jedno na zemi, tak ať ho tu nenechám zbytečně. Bylo plýtvání. No, basto. To jsem slyšel, že se lidem stávalo. Když to nějak už opravili, tak by se to nemělo stávat. A ty jsem normálně zabloudil. To normálně zabloudil. Vykuchej a vykuchat se nedají. Respektive, možná bych mohl nasekat končetiny, ale ty jsou mi teď aktuálně k ničemu. Já se budu muset asi podívat, já jsem tady dostal echo, kde přibližně by to mělo být. Jestli to tady někde uvidím blíže možná, těžko říct. To je až tam jakoby někde, nevím, nevím, nevím. Pál těla, mám kosti dost a k ničemu jinému to teď aktuálně není třeba, takže to je asi zbytečné. Kdyby to byla tahle, ale tu už mám odkrytou, tam už jsem musel být, ne? Tím pádem, když je na té GPSce nakreslená. A nebo ne? Když mají armor, tak do nich musíš sekat, pak z nich ten armor padá, můžeš ho sebrat. Oh, já jsem si právě říkal, že to je škoda, že ti porci mají brnění a že ho jakoby nemůžete použít. Takže to jde, ale už se tam vracet nebudu, já tady mám ještě pár kusů sebou. No a vypadá to, že by to měla být ta jeskyně, která je vidět na té mapce přímo. Tak nevím, jestli jsem tam byl nebo nebyl. Ale já myslím, že úplně i když jsem začínal tu hru, že na té GPS se šly vidět ty jeskyně. No, takže rovnou za nosem jenom. Doufám, že mám dostatek šípů. A jsem lehce unavený a je... A je 16.13, no to akorát dojdem k té jeskyni a setmí se možná. Pojďme se napít. A krásný otuček. Teď nemusím plýtvat z bandasky pití. Vyzla mi GPSka, jak jsem se napil. A už jsme někde tady, už jsme někde tady. Mám ji od minula ten dýchací přístroj. To se prý taky může někde hodit někdy. Něco tu cupitá a buď je to srnka, anebo mutant. Zkoušel si dávat brnění Virginii a Kelvinovi, neskoušel. Nevím, jestli to jde. Můžu to vyzkoušet a tam taky se něco hýbalo. Jdu tomu vstříc. Okej. Okay. A možná jenom veveruška. Pavučina obří. Do ní bych se nechtěl nalepit a namotat. Pojďme vzít nějaké klacky, protože pak jsem je potřeboval uvnitř. Kde by to bylo ono? Tady? Někde? Přibližně? Tu je něco? Život. OK, tak ti už to mají za sebou. Tak těch se bát nemusím. Ti jsou asi napíchnutí na rožení. A je tu hromada peněz. Na podpal. Au, a látka. A lano, které nepotřebuju, že jsem se lekl. Máte něco u sebe, pánové? Nějaký prak, je to prak. Mám šutry? Mám šutry, ne? Oh. Ty vole, to jako letí to celkem prudce. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Aha, ale moc mu to nevadí. Střelím tě z toho stromu.
A ne, ono to letělo nahoru. Ty vole, dostal? Já myslím, že to je taková asi sranda hračka, že to... Pojď sem, nehýbej se moc. Střílí to ty malé kamínky nebo ty velké kamínky? Počkej, stůj na tom stromě. Já po tobě chci střelit. To to lítá úplně jinam. Nejenom výškově, ale i do stran to lítá. Oh. OK. Nemíří se s tím snadno a lítá to... Já pořád ani nevidím totiž, kam ten kámen letí. Takže já nevím, jestli mám mířit níž nebo výš, protože ten kámen vystřelí tak rychle. Že... Prostě nevidím. Teď letěl nízko, takže... Vole, to hodil po mně zpátky. Ne, já podle mě trefuju ty křaky. A... Ne, to se odráží od nich. Jím to nic nedělá, to musíte asi trefit vyloženě do hlavy. Ano. To asi musíte trefit vyloženě do hlavy. Jinak je to k ničemu, bych řekl. Aha. Ne, má na sobě krev, tak možná jí to něco ubralo. Ale... Co to bylo? Virginia střílí, neboj se. Udělá to dobře. Pěkná střela. No. Dobrý, tak jsme si pohráli. Pohráli jsme si s prakem, ale asi to nebude úplně super silná zbraň. Dobře. Pojďme dovnitř. Pojďme dovnitř. Ten prak můžeš dát Virginii. Ji můžeš střílet po Kelvinovi, ať maká. Aha, i Luboš píše, že je úplně k prdu ten prak, no. Myslel jsem si, že asi bude. Lanovka. A látka. Tady asi... Počkat, já mám baterky sebou. Mám baterky sebou a mám baterku na dlouhém E. OK. Laková nádoba, to je asi do toho dýchacího přístroje. Tady možná můžu plavat? A nebo taky ne? Ne, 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 to asi ne. Můžu tu vejít. Tady dále nic není, takže asi jedině tou lanovkou. Chceš švihnout se? Tamhle. Poláně nahoru. Ulož si hru. A tady asi na to nebude úplně prostor. Zkusíme tu fouknout na kraj. Už se nechce vylízat totiž. Kat? Co? Ne, že? Až to tu půjde jako nějak. Tam bude někde určitě nějaký větší prostor. A do té doby snad nechcípnu hnedka takhle z kraje. Doufejme v to alespoň. Kde jste kdo? Dobrý. Něco tu chodí. Něco tu lítá. Rychle safe. Rychle safe, než něco sežere. Ještě než něco sežere. Ne, to se zase propadlo pod texturu a nepůjde. Půjde. Půjde. Můžeme to uložit. Teoreticky jsem se mohl i vyspat, ať jsem jakoby... A nebo víte co? Já stejně potřebuju i najíst se trošičku, tak dáme jednu energy tyčinku a to mi dodá i trochu té výdrže nějaké a tak dále. Takže. Mám kopii připraveno, teď se tu pojďme podívat. Jo, a tohle rozebrat. Lepící páska. Deska. Vodka.
Prášky. Zrovna je nepotřebuju. A ty u sebe nemáš nic ještě? To je všechno? Jako dobrý, nestěžuju si, ale... Spacák v nové aktualizaci, tak... To nevím. Četl jsem ten patch notes od hora až dolů. Ale spacáku jsem tam nic nenašel, tak... Já jsem přehlédl. Já jsem přiletěl tou lanovkou. Že bychom tady museli do té vody se potopit přímo. Když tam byla i taky slíková láhev, tak možná asi to je taková jako indicie, že bych tam měl jít, ale moc se mi do té temné vody nechce. Jo, potřebuju ten dýchací... Já ho mám na sobě, automaticky ho nasadil si, asi. Ty vole. Taková propast, tam neplavu, ty vole. Pojďme na druhou stranu se nejdřív podívat. Vás tam budu muset plavat, co? Nebo vyplavu tady? Aha, a to vypadá, že to je konec. To jsme pořád jakoby tady, takže já budu muset dolů. Do té propasti. Máme tam toho dost ještě. Toho kyslíku, tak plavem, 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 plavem. Ale... OK, tady je to takové úzké, aspoň jde dobře vidět. Čau Dominiku, zatím si nepřišlo moc. Takže vítej, čau čau. Jak se plave nahoru? On nechce nějak zvedat. Není nějak moc těžký, nebo co? On tak občas vždycky jedno tempo dá dolů. Tam někdo stojí! Dobrý den, pánové. Nechcete si popovídat? Tady jsem na kraji, tady... Prý tady nemůžou z více stran a frajer... Už je tady. Já bych si tu měl rozsvítit. Ale nestihnu to. Já nevím... Já nevím, co mám na kterém tlačítku. Pojďme vzít světlice. Teď na mě neutoč. Tady hážu světlici, kámo. A spadnu do vody u toho. No. Není ta sekerka lepší? Pojďme ho zkusit zvalcovat sekerkou. A nebo... Chtěl jsem říct, dokud... To je prostě... To je prostě, to nevymyslíš. Oni stokrát na mě naběhli a nebyli dost blízko, aby mohli zaútočit. A v momentě, kdy já si chci vzít do ruky luk, tak ti šmejdi toho využijou okamžitě. A zaútočí na mě. Oba dva. Naštěstí mě sice trefilo, ale neubral mi brnění a navíc další z něj mít budu. Takže to se hodí. Tak Basto, ať se ti daří. Goat Mercedesu, pěkně chlape. To by mohla být náplň příští sezóny v mém let's play. Co, ploutve? Neoprenový oděv. Nevím sice, k čemu mi bude. Možná do nějakých chladných vod. Anebo prostě budete nějak rychleji plavat nebo něco. Ale kde ho najdu? Tady, neoprenový oděv. Obles. Mám si to oblect? Asi to budeme potřebovat, ne? Tak pojďme to zkusit, když už ho mám. Ne, on si slíkne brnění bez tak. Ne? Já mám plotve fakt na nohách. Jak cupita. A má to. A má to. Překvapil jsem ho. A tam, kde jsem tím kopím, mířil jsem, nemířil.
Umyslně. Ty bo, to bylo chytré od tebe, to bylo chytré od tebe. Chtěl bych mířit na hlavu, nejenom že ono s tím kopím nejde mířit, víš? Nebo respektive vy míříte výš, ale pak to zmáčknete a on, já nevím, někdy to jde, někdy nejde. Někdy jakoby on furt tak rovně, v rovině seká. Více už neuneseš děsivé zbroje. No oni teďka v tom updateu přidali ten držák na brnění, no. Tak asi jsem toho měl využít. To je škoda, ale tak nevadí. Nevadí, necháme to tady. Já bych si měl vzít ale tu baterku, přece jenom s tím vidíme trošku lépe. Oh, co se děje? Tak teď už asi není cesty zpět. Tak to byla dobrá skluzavka. Já jsem chvíli myslel, že to je nějaká cutscena, že se něco spustilo. Ale já jsem ty vole sklouzl úplně někam dopryč. Tady nic není. Tady je... Já jsem spadl odkud, ale odsud? Budu muset plavat znovu? A nebo tady něco je? Tam je ve vodě ještě něco. A tak vyházel jsem nějaké nudle, pojďme se žrat rovnou. Jo, a i vědličku si k tomu vzal, no, tak je vychovaný chlapec. Léky jsou mi k ničemu. Šíp z uhlíkového vlákna, leboňka, batoh, ten bych bral třeba. Jo, já bych ho tam nenechal, ten bych bral. To se hodí podle mě. Lepící páska, látka, výborně. To vypadá jak nějaké zlato. Ne, to je vlastně nějaký ten nerost, co jsme tam četli předtím v tom mailu. Zvláštní, tak raději se ho nebudu ani dotýkat. Takže tam je jedna možnost být. Něco tu slyším, nějaké divné zvuky z té vody, ale vypadá to, že to není hluboké a že ten týpek u sebe nic nemá. Takže asi musíme pokračovat po souši. Já nemám ploutve. Jo, mám ploutve. Dobrý. Nezdá se mi, že bych chodil pomalej. A sprintovat taky... Oh, je zima. Zapal to. Ičkem. Ačkem. Ačkem. Trojku. Mám žízeň a je mi zima. Zima mi už teď snad nebude, trošku se zahřejem. No a napít se můžem. Pojďme si vypít něco z té láhve. Plechovky ještě nechám prozatím. Tak. To jsem ještě neviděl vlasto, tak to se potom mrknu. Něco zajímavého? A nebo se ptal, akorát ti tam chyběl otazník. Já jsem slyšel, jak by nějaký kov. Tam se něco hýbe a já si tam rozsvítím. Tam jsou ti frajeři, oni tam stojí, já po nich plesknu buď granát, anebo molotov. Porci, nehýbejte se moc. Oříš! Oříš! Dokonce jsem si vzpomněl, že to musím i zapálit. A to je co říct. Bonusový bludišťák pro mě. Čau, Adame. Čau, Maxi. Aha, zapomněl si otázník. No, tak to nevím. Já jsem žádné líky neviděl.
Co tam vidíš na tom stropě? Ale klidně se tam... Pojďme zpátky, tady je to úzký koridor. Tady to můžu bránit. Ty vole, no jenom, že oni lezou všude. Skapej. A ty taky skapej. Padni. Jo, jak oni lezou všude. Ty vole, jak mi dal facku. A máš to. Kolik jich tu je? Otvor jedněk zatracených. Ale pořád je nemůžu obrat o to brnění, protože oni mi dali facku a neubralo mi to brnění. Tu tam ti obyčejní hlíňáci. Ten mi jednu vlepil a hnedka jsem měl dolů brnění. Jako nestěžuju si. Jdu spíš to, čau. Evko nedokončil třetí závod v řadě, to naštve. Berem kosti nějaké sebou. A co pak tady máme? Alkohol, látku. Počkej, udělejme si molotovy, protože tu vodku jakoby neplýtváme, ale zase nechci plýtvat moc látky, protože mám jenom 13 kousků. Látka, vodka, vyrobit. Rem. Byly tu dvě láhve a látka tu je, takže aspoň pořád tu něco chodí, ale šustí. A mám zase zatracený zapalovač. Je to takové už velké, já se tady začínám trošku ztrácet. Kdybyste náhodou někdo viděli někde tu lopatu, tak spamujte do chatu, protože to je hlavní cíl, proč jsem tu šel. Tak bych ji nerad minul někde. Ale netuším, kde je. A ty jeskyně bývají někdy obrovské a pro jakoby propojené a takové rozvětvené. Lopata je důležitá na spoustu věcí. Dá se s ní kopat, dostat se s ní do nějakých podzemních bunkrů, prokopat se k oklopům, jsou prý nějaké hroby, které můžete vykopat a najít z nich nějaké věci a tak dále, takže prý je to hodně důležitý předmět. Jak jako pro nějaké pokračování, co se příběhu týče, že prostě bez toho nikam se třeba nedostanete dál a taky je to důležité i jen tak pro přežívání a vyrobit se nedají. Brokovnici najdeš díky lopatě, OK. Já se tady teďka tak bojácně pohybuju. Neboj, tu nemineš. Doufejme. Víš to, no, tak nějak by to mělo vyjít, no, bohužel ještě datum vydání se neví. Ale pokud to bude nějak jak loni, tak to akorát nějak tak vyjde, že skončím tu sezónu a vyjde event na 23, takže snad to neposunou to vydání nějak na dřív. Ou, tam jsou ti nechuťáci. Ou, a ti plazivci obří. A už jde za mnou, šmejt. Rychle tu hodit světlice, ať se tu můžu při boji trošku lépe pohybovat. A vidím. Ještě jednu dozadu, už jich moc nemám, ale mám nějaké v základně, takže nevadí, já to najdem zas. Chci mě to vyplýtvat. O, už jde po mně. Ty mě frajer všimnul. Dostal pecku. Dostal druhou. Dostal třetí. Dostal čtvrtou do ruky. Seknul jsem se. Je po něm, ale toho křiku si všiml podle mě ten frajer. Druhý, vzadu.
Mají dvě hlavy, takže by mělo být lepší trefit headshot. Yes. Super. To je poprvé, co vidím, že to je takové modré skoro. Ikonky, ale to se možná jenom zdá. Něco tu pochoduje zase. Dochází baterka, ona se myslím, když máš v inventáři jako baterky na hradní, tak ono se to automaticky přehodí oproti jedničce, když jsi to musel udělat sám. Takže aspoň v tomhle je to dobré. Haló, pane. Vedle. Trefa. A druhá. A třetí. Týpek neví, odkud to po něm lítá. Vedle. Vedle. Ten je odolný. Ty vole. Tam na mě vylezlo něco dalšího. Já nemám šípy. A nevidím. Jo, něco tu po mně lítá. Vědlo. Padej ode mě. Já tě zapálím. Já tě zapálím. Což? Se uklidnili. Ty vole. Tohle zhebni ty... Otvoro, on se nějak seknul, nebo co? Je ten druhý frajer? Máme za sebou, nebo? Potřebuji světlici ještě. Ne, poslední nemůžu vyplýtvat. Dobrý, jeden je KO, nevím, jestli to je ten druhý, nebo ten první. Teď už se mi to brnění bude hodit. Ale musím nejdříve si oblít to, co jsem tam měl. Víc už neunesu. Takže tři musím doplnit, tak tahle bitva už byla trošku horší. A ten druhý tu ještě někde se motá. Ty vole, Andy. Tak teď si mě svým letnutím asi zabila, ty teď málem taky. Díky moc za příspěvek. Já jsem se málem posrala, jsem o tom druhém vůbec nevěděla, najednou mi to tam skočilo do obrazovky. Málem jsem se podělal. Tady je ten frajer, on se tu fakt sekl prostě. Ne, on je mrtvý, ale není mrtvý. Tak my pojďme z něho vybrat šípy. Pokud to půjde, protože šípy bych rád. A pojďme z něho sebrat brnění. To by ho možná mohlo odseknout. Jo, už je v pohodě. Mrkvolka jenom. Jak by měl být. Mám dvojité světlo, pochodeň a žárovku. A už se doplnila. Jsem ti to vrátil. Yeah. Teď nevím, kurva jsem přišel. Časopis Discovery. Objev a přes obě stránky je ten kov, co jsme viděli. Je objeven Dreams and the Unconscious. Sny a jakoby bezvědomí, řekněme. Je tohle nějaká baterka? A to je dost malé na baterku, ne? Doplněk k baterce, OK. Nevím, jako co se na tu baterku jako dá doplnit. A nebo jestli to není ta baterka, jak jsou třeba na zbraně, nebo... Že to je jako možná trošku kostrbatě přeložené, ale... Ale tady šípy nějaký, co jsem vystřelil. Super, hodí se. To máš myslím na zbraň, no jo jo, takže to bude asi takový ten přídavek nahoru, že... Ale tu má Virginia teďka momentálně, ale tak fajn, že jsem to našel.
Nemáte tu ještě něco? Hoši? Nic? Pojďme dále hledat. Tady je ještě frajer. Lopatu chci. Náboje? O co se hodí? Já bych měl udělat, víte, co bych měl udělat. Fko, jak to, že jsi to nepsal? Teďka jsem byl rychlejší než ty. No to, jak dlouho bude trvat stream, nevím, asi hodinku ještě cca. Myslíte, že bych se tu mohl vyspat v té jeskyni? Kolik je? Je na GPS se vidět, kolik je hodin? 7 ráno. Jako stejně potřebuju spát, pojďme to testnout. Vyspal jsem se nebo jsem se nevyspal? Šmejdi malý. Kde byste se tu vzali? Jo takhle, já jsem spal hodinku, podle mě. Jo, takové salto tady na mě zkouší a nemůžu ho trefit vůbec. To asi v jeskyni nemá smysl, protože tady se nevyspím. Podle mě ani na chvíli. Jeden pokus a pak to kašlu. 21:15, umírám žízní, umírám hladem. Dobře, ale jako asi jsem se vyspal. Žerem maso. Pijem jednu plechovku, je to navíc energy, no tak to jsem udělal chybu, ale už jsem to měl rozkliknuté. Energie mi teď na prd, když mám doplněnou. Proč to nepiješ? Padne tlačítko, jsem zmačkal. Tak, mám doplněno. Akorát teďka, když vyjdu ven a budu potřebovat spát, tak budu muset spát přes den, což je špatně. Takže to budu muset počkat 48 hodin a pak jít spát zase normálně večer. No. Uložil jsem to? Můžeme to uložit pro jistotu. No a teď kudy? Teď už vůbec nevím, kudma jsem přišel, co jsem, kde. To svítí, už tam jsem byl. Tady jsem nebyl. Granát a výbušnina a náboje. Spousta Kelvinu je tady. Ale žádné lopaty. A babies. A? Máš u sebe něco? Granát. A? Já bych ho měl taky někdy vyzkoušet. Já si myslím, ten granát ještě po nikom nemrskal. A světlice, ty se hodí. Náboje, ty se hodí. Výborně. Pro moment, kdy Virginie seberu zbraň. Mimi nějak zatracený. Náboje do brokovnice a tady týpek je, fuj, pokrytý v nějaké houbě nebo v něčem. Tak Last of Us. Konečná? Ne, ne. Normálně to pokračuje. Budeš dělat druhou základnu někdy? Chtěl bych. Časem určitě někde, zase dále. Peníze. Nenechávat peníze na zemi. Oh. Pane to pír pod vodou? To není dobré. To není dobré. Že oni na mě dosáhnou do vody a já... Mě to sundá zbraň. Oh, to vypadá, že frajeři umí plavat. Neumí plavat. Teď jako v jedničce neumí borci plavat. No jen pojďte za mnou, hoši. Je jich tu hodně.
Tohle budu muset nějak pořešit. Jisto jistě, když si vezmu do ruky luk, tak najednou frajer... Aha. Aha, já nevidím. Když si vezmu luk do ruky. Tak to teď není úplně dobré řešení. A je tu voda, takže nemůžu úplně hodit světlici. A zkusíme tam dál někde trošku a to by mělo osvětlit dostatečně, abych viděl s tím lukem. Tak, chlapci. Nebylo to do hlavy. Tady z boku na ně nevidím, ale tady jsem doufejme chráněn. A víte co? Já myslím, že ty granáty mám od toho, abych je používal. Nevím, jak je mám aktivovat a jak mám hodit. Jak mám jakoby tu pojistku z toho vytáhnout, že v téhle hře všechno děláte jakoby aktivací a potom hoděním. Tak já to tam zkusím prostě, jo, tak tady tohle. Jeden skapal. Druhému ty granáty nevadí očividně. Ale jo, vadí. A tady na toho granát házet nebudu teda. Tam se přišel podívat ještě, co pak se nám tu děje? Jak? Dostal to. Hebnu. A máš to zadarmo. Máš to zadarmo, kamaráde. Tak jsme to tu vyčistili. Granáty se hodily. Neoblíz brnění. A doplnit si. Dva mám volné míst. Dvakrát mám volné místo. A neber ho do ruky. Ještě jeden. Jeden kousek můžu vzít. Třeba od tebe? Bude to? Když jsi ve vodě, asi ne, co? Půjde. Tady od tebe. Právě zhasla světlice. Je dobré, že v těch jeskyních jsou ti mutanti a ne moc kanibalů, protože mutantů máte zbroj, takže i když vám uberou v souboji, tak si můžete doplnit. Což jako pomáhá samozřejmě. Tam se dá jít a tady se podíváme ještě. Tady se nedá jít. A tohle nás navede asi zpátky. Budíš světlo? To vypadá jak nějaké okna, do kterých svítí normálně slunko. Ty vole, že by to byl nějaký výhled ven nebo něco. Že bychom šli nějak vysoko. Oh, miminiaci. A je jich tam hodně. To udělám následovně. Ne, protože zase nevím, co je na které klávesové zkratce. To je na Ž a to jsem mačkal, nic to nedělalo. Takže, pojďme si zapálit. A ne, to je granát. A ne, to je molotov. A ano, tohle je ta správná kombinace. Teď ale nevidím. Shit. Se rozprchli pěkně. No, tak. Jsem vyplýtval molotov. Skoč, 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 skoč. Wow. Jde! Pode mnou. Puf. Aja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 j
To je užitočná věcička. Lopata je blízko, OK. Můžeme možná dát jedno světlo ještě dál tam někam. Už je tu borec. Já ho zkusím zapálit. A já zase nemám zapalovač. Osmička je zapalovač. Yes. L.
Poď. Poď. Poď, synu. Poď, synu. Oříš, kámo. Jo, pod prdelí ti vybuchl granát a tobě to nevadí, jako jo? Myslím, že ten granát mu nic neudělal. Ale je po něm aspoň. Uf. Dobrý. Jo, co to je? To nejsou okna, to je nějaké světlo. Baterka mi dochází. Co to je? Lopata. What? To je nějaká vesmírná loď, nebo co to je? Nebo to je nějaká budova podzemní osvětlená? Co to je? A je to obří. Ty vole. Pacha na to. Ještě než tam půjdu, tak tady to vyzbírejme, protože to vypadá, že tam sklouznu. A budu v háji. Náboje. Rovnice i do devítky. A tohle. Tady ten mazlík. To byl ten hlavní důvod. Yes, mám lopatu, můžu kopat? Tady ne, to je tvrdé. Na kopání. Ale mám lopatu. Výborně. No a teďka pojďme dolů. Uložit si hru, než půjdem dolů. A kde se ta lopata flákla? Tady se flákla. Je takové příhodné místo, co? Bude to někde tady fláknout? Je to takové nerovné docela? Cheat. Nepůjde. Povedlo se. 34, Vojto. Já, Martine. Můžu už spát? Ku podivu. A je 5.24, no. Tak teď to nemá smysl. Já to se nadopuju a vyspím se až potom večer. Ať zase se ten cyklus vrátí zpátky. Tak. Uloženo to je a teď... Nevím, jestli jsem na tohle připravený. Vypadá schůdně tady, z kraje. A nebo lanovku vystřelit. Aha. OK. Aha. To vypadá, že tu je jakože taková neviditelná bariéra, že tam se nedostanem. Ale něco tam chodí, ty vole. Slyšel jsem kroky nějaké, jak cupitali. Já jsem se jenom sekl. Ne, ani skočit, když skočím. To asi je tak udělané, jakože máte na to zírat, čučet, být z toho překvapený, vyděšený, ale zatím se tam asi nedostane, možná někudy jinudy. To mohli udělat trošku jako logičtěji. Přitom by stačilo úplně málo. Stačilo by prostě, aby tady ten sraz byl jako úplně strmý, prostě nějak hluboký, aby to nevypadalo, že potom jako můžete po kouscích sejít postupně. A jo, hned by to ani člověka třeba nenapadlo, takhle si říkáte, tady bych v pohodě mohl jako sejít a dostat se k tomu místu zajímavému. Ale, super, máme co jsme chtěli. To bylo? Myslíte, že musím celou cestou zpátky, anebo tady bude někde nějaký východ? On často bývají vždycky dva východy, abyste nemuseli celou cestu úplně zpátky, ale tady to vypadá, že opravdu je to asi slepá ulice. Čau Vladimíre, zatím dobrý. Právě jsem dorazil zajímavému místu. Zažil jsem útok hromady mutantů. A dorazili jsme do cíle. Našli jsme tam zajímavost, našli jsme lopatu. Mám taky nějaký doplněk k pistoli, takže super. Plavem, plavem dál.
Teď nevím, jestli jsem plaval stejným směrem. By tady měl být ale klid, ne? Si myslím. V jedničce, když jste zabili mutanty v jeskyních, tak se nespawnovali znovu. Sons of the Forest, jako ve dvojce, se prý spawnujou znovu mutanti v jeskyních. Ale nevím, jestli to platí i teď po tom posledním patchi, jestli to třeba nějak nezměnili, neopravili, bo vím, že jsem tam něco četl, že tam měli nějaký bug, nějakou chybu, která způsobovala, že v jeskyních se objevovalo mnohem více mutantů časem, než mělo. A že nějak upravili logiku toho spawnování, aby se to nestávalo, protože to byl prostě bug. Chyba. Ale jestli jako můžou se nově generovat noví, asi podle mě jo. A jako asi je to dobře. Jak kdyby je člověk vybil hned na začátku a pak už dokonce... Pivot, jak jsem si nevšiml. Jak jsem si předtím nevšiml, jsem čuměl pod nohy a tady visí borci té houby, nebo co to je. A pořád si nejsem jistý, jestli jdu tam, kde jsem přišel, anebo i nudma. Ale vzhledem k tomu, že tu není moc mutantů, tak... Další batoh. To už je tak asi čtvrtý. Další věc třeba, jo? Jako já vím, že to jsou prkotinky, já to nemyslím jako špatně v určité hře. Jenom takový jako nápad, taková myšlenka. Je tam batoh, který má prostě tak jako doplnit tu atmosféru, jo? Jako nějaký předmět, aby to nebylo prázdné. Logicky, vy jste v takové situaci, kdy chcete přežít a tak dále. Logicky byste batoh brali, nebo byste aspoň brali, co je uvnitř. Tak to mohli udělat jednoduše tak, že ten model toho batohu bude jakoby otevřený a půjde vidět, že je prázdný. Takže aspoň jako byste si řekli, aha, ok, no jasně. Nemůžu s tím nic dělat, je to prázdné. Ale takhle si řeknete, ty vole, vypadá plně, ten batoh je zavřený a vy ani ho nemůžete pro... Ty vole. Takovou chalopku tady má. Takovou chalupku tady má. Ne, to je průchozí, já myslím, že to má takové jenom zátiší. Prostě kde... ...chilluje. Jak je dnes moderní slovo. A já jsem... Ty vole, já jdu zpátky? Jdu asi Jak je tohle možné? Protože tam jsou zase ty světla, kde jsem byl? Já jsem to nějak obešel nebo něco. Uj, jak mu, on jak kdyby dýchá celou pokožkou, celým tělem, protože mu se nehýbe tím dýcháním jenom hrudník, ale úplně i ruce, nohy, jak kdyby prostě jak jsou přece nějací ti, ne? Je dost živočichů, co dýchá jakoby pokožkou, celým tělem, jak kdyby. Jo, on dýchá ještě, když je mrtvý. Nedýchej. No, jsem zvědavý, co z toho vyleze, Vladimíre. No, je... Au! Hrbáč. Quasimodo. Jo, těch je zpátky. Tak to bylo natěsno. Tady by se hodil granát, ale tady jaksi nemůžu, protože než by ho vytáhla hodil, tak oni se rozutečou. A tady jich tu nemůže na mě víc najednou, takže tohle je ideální způsob, jak ušetřit granáty. Přežít ideálně. A... Vysekat je všechny, vykostit. Super. Jo. Takže ještě jednoho můžu vykuchat. Jen přijdu a hned takový masakr. Čau, Jirko, čau. No, to bylo teda.
jsem měl štěstí, že tady byla taková uzoučká skulinka, kde jsem se mohl schovat. Protože tím jsem to tady vyčistil. Kavíří. No ale nevím teď, kde jsem. Já myslel totiž, že jdu zpátky tam, kde jsem byl, a očividně ne. Ale tak to vůbec není ke škodě. Ale to mě vrací zpátky, to už nikam dále nepokračuje. To je tady jenom taková místnostka. Tady už jsem je vysadil, to jsem zpátky, to fakt to vypadá. Že to je jenom taková otevřená, tak buď jsem slepý, vidíte něco nebo ne? To vypadá, že tu nejde nikam jít dále. Jo, tu jsem přišel, tady je stěna, tady je stěna. A tady to pokračuje, ale to je jenom tady kolem těch krápníků, takové kolečko, co si uděláte. Tady nejde jít. Jo, a tady se prostě obtáčíte kolem. Tady je konečná. Čau Jiří, tak ať se daří. Se vědničkou. Já myslím, že tady to je jenom opravdu. Ne, ne, ne. Potvrďte mi to někdo v chatu, nebo se mnou souhlaste, nebo nesouhlaste. Jestli mám nebo nemám pravdu. Ať mám klidnější svědomí. Jestli jsem slepý nebo jestli to vidíte stejně. Kolik jsem vyžral baterek? Ty vole, vyžral jsem dost baterek. Já už bych se měl krotit s tou baterkou. Takže pojďme takhle. No paráda Andy. Teď ovšem kudy tudy. Tady, když jsem šel, tak jsem se dostal zpátky. Tamhle se jde k tomu světlu a tamhle se nedá jít nikam. To znamená, že někde je něco špatně. Možná jsem tu zmeškal nějakou odbočku. Já chci dostat na povrch a chci kopat lopatou. Pojďme plavat. Tady bude možná zakopaný pes. Já musím někde plavat. Plavat a plavat. Au. Peníze ve vodě? A... Tady něco třeba? Hromada peněz. To je možná jenom takové nějaké skryté místečko, maličké. A dýchací nádoba. A munice do omračovací pistole, ty vole, k čemu mi je omračovací pistole? To mi není úplně jasné. Jako já ji nemám, ale mám munici teda. Nikoho omračit. Je. Odstranit na věky. Věků. Teď zase budu plavat někde zpátky, ne? Tady byla ta děura. A teď podle mě sem. Nahoru. Vyhlásil celostátní patrání po Moldovi, byl údajně viděn naposledy u neznámé jeskyně na opuštěném ostrově, ano. Teď už pardon, mě nikdy nikdo neuvidí. Sadím se, že se objevím zpátky tam, kde jsem byl. Vladimír, navigace tu je, ale v jeskyni nefunguje, jak píše Fko. Jo, zásek. Tady už jsem byl, tady jsou zase ti vysilci na stropě. Takže... Já nevylezu asi odsud. Já asi nevylezu odsud. Pomoc! Ou, tohle ta velká jeskyně, tady jsem... Tu bliká. Tohle tu bliká. Vítilo to. Ou! Pozor, pozor, co se nám to v chatu děje. Máme tu Ježíška předčasného. Kladě, díky moc, daroval 5 z vás členství. Moc děkujeme Honzovi.
Vítám nové členy v kanálu. Hvězdné členství, dáreček od Honzy Chladka, takže poděkujme. Díky moc, Honzo. Jednak za sebe a jednak za obdarované členy. Martin Pajdla, John Kirby, Pavol Novák, Prosamko a Daniela Poustková. Vítejte, dámy a pánové. A díky ještě jednou Honzovi za podporu. Je to nějaké ale posekané a spožděné. Jsem si toho všiml u těch příspěvků dříve, že to všechno zobrazuje, nebo pípne to, blikne to dost později, než se to stane. Myslím, že jdu správným směrem, bych řekl. Jo, tady jsem lovil ty... Já mám hlad a žízeň. Já mám hlad a žízeň a tohle už mi zhnilo všechno, tak to potom osmažím doma, tak to nebudu plýtvat. A sežereme ty nudle? A nebo to přežijeme ještě kousek, až tak kritické to není. A možná budeme v základně zpátky. Ty vole. Fuj. Nažer se ohně, kámo. Hoř. A vybouchni. Potvora jedna. Dementní netopíři. Vybouchl frajer. Moc po něm nezůstalo, ale otevřel nám nějakou novou cestu. Takže bloudění asi pokračuje s největší pravděpodobností. Nebo to bude nějaká zkratka? Jo, já budu bloudit ještě kašlu na to. Baterky jsou a budou. Pořád to nenaskočilo tady ještě toho Honzovo členství, ty dárky. Je to dneska úplně nějaké posekané. Jako na chatu na YouTube to přímo vidím, ale ne v Streamlabs událostech, kde by se to mělo zobrazovat. A upozornit mě a tak dále. To nějaké napitel, pane stavitel, ale moc děkujeme Honzovi. Najest a napít se. Já chci vylézt té jeskyně nejdřív. A teď jsem se úplně zamotal a zabloudil, protože tady mutant mi odhalil nějaký nový vchod a nevím vůbec kam jdu. Jak ten? Watchlink za Zaklínače trojky. To je nekončící, nekonečné. Já jdu a... Oh, shit. Tady mám jako spadnout? Tady mám jako spadnout. Mi chcete říct. Už budeš venku, no nevím. Jak to, že s tím nemůžu mířit? S tím dříve šlo mířit? Teď už s tím mířit nejde. Pravým tlačítkem. To nejde vůbec tam nikde střelit. Ne, pojďme zkusit nejdřív třeba sem. Ale prd. Aha, to nejde. To jsou potvory ti vývojáři. Přitom to je, není daleko. A v lese můžete to střílet úplně na velkou vzdálenost, to tady prostě ani kousíček nemůžete. Takže tady nebude cesty zpět potom, ale... A safe, no, tady není moc kde, tady je to taková... Taková
Nerovná plocha, tady možná. No, uložím to a spadnu tam, ale ještě tam byla jedna cesta, tam kde vybouchl ten mutant, to nám otevřel tuhle cestu. Tak... Tak... Tam se šlo jít ještě doprava. A jestli to nejde tady, tak to nepůjde nikde, protože tohle je největší plocha, jaká tu kde je. A natočit to nijak nejde. Tak no a jako kilometr zpátky nepůjdu. A není to past, jako že se vrátíš zpátky tam, kde jsem byl, jako je to dost možné. No. Jdeme tam. Tady to jde... Počkej, zkusme ještě ze spodu, pro jistotu, zkusme ze spodu. Než to opustím. Kdyby jako náhodou, třeba jo? Ne, ne, to vás jakoby donutí jenom v tom jednom patře a do druhého patra jakoby nejde to nikde vystřelit. Ani kdybyste se chtěli rozkrájet. Takže jdeme dál. Pokračujeme teda. A že by? Že by? Budíš světlo? Budíš světlo? Přežili jsme, dostali jsme se ven z jeskyně pryč. Kde jsem? Pojďme rychle na GPSku. Já jsem tam, kde jsem byl. To je hnedka někde u toho vchodu, kde já jsem tady někde pár metrů nahoru, možná tím směrem. Tam jak je ta ikonka, tak to je drsná, tady je to zašité pěkně, toho bych si možná nevšiml. Tak, pojďme schovat tohle všechno, ne, skopím nechce pít, takhle už to půjde. Teď by to chtělo uložit, to je pravda. Pojďme sníst jednu hotovku, mám ještě v základně nějaké. Maso pak opečeme. Tak, voděnka. Já myslím, že už nepotřebuji asi ten neopren na sobě. Aha, ale jak ho mám sundat? Odložit. Odložím ten dýchací přístroj, ale jak mám odložit? Jo, počkat. Taktická vesta anebo kožená bunda. Oboje mají podobné staty. Tak vezmeme taktickou vestu. Stejně to nejde vidět. A plečeme si ten neopren. Teď je to tady. Teď je to tady. Tak to je snad 5 nebo 6 minut zpoždění. Tak ještě jednou, Chladias, díky moc. Teď to naskočilo až. Tak tam mají na těch serverech nějaké brutální zpoždění a máme tu Kelvina. Asi to čekalo, ano, přesně jak říká Evko. Čekalo to na signál, až vylezu z jeskyně. Chlape, pojď sem, já se chci vyzkoušet, jestli ti můžu dát brnění. A Kelvinovi asi nemůžete dát nic, protože tu nemáte... To ne. Ten bagel jakoby, tu máte jenom ty příkazy. No. Vezmi předmět, ne, vezmi předmět, to bude ono, ne? Můžu mu dát taktickou vestu, můžu mu dát koženou bundu. Kámo! Dej si koženou bundu. Drsné. A to je všechno jako. To je všechno, tu ani nejsou ty přepínače. Virginie tam má ty přepínače, ale tady mu nemůžu přepnout nic. Tak mu asi nedáte ani zbraň, ani nic. Tak sledujte, jo. Ty vole. Frajer má dokonce i sluneční brýle. Tak čus, klape. Tak čus. Pojďme vzít lopatu a já jdu kopat. Pojďme ji otestovat. Já myslím, že asi bude použít jenom na určitých konkrétních místech. Jen tak do hlíny třeba nebudete moci kopat. Můžeme? Ty vole! To je drsné!
Normálně dělá díru. Tak to je asi ne... A tam je kost v tom. Já jsem vykopal ze země kost. Tak to je asi nejrealističtěji zpracované kopání lopato, jaké jsem kdy ve hře viděl. Já jdu kopat. Jo, tady už jsem asi na nějakém šutru. Ty já si udělám ten příkop kolem hradeb. Kelvine, sleduj, kámo. Kopu. Madam, sledujte, já kopu. Pojď se podívat, já kopu. Neutíkej. Vidíš? Ježíš, sorry, to jsem nechtěl. Sorry, to jsem nechtěl. Omlouvám se, omlouvám se. To nebylo v úmyslu. Můžu ti vykopat robeček rovnou. Dobře, dobře, dobře. Dobře. Pojďme někam. Směrem k základně zpátky. Uvidíme, co ta lopata všechno ještě umí. Můžeš jeden stream udělat příkop kolem opevnění. No když já tam udělám příkop kolem opevnění, tak oni se nedostanou k těm ostnům a nezabijou se o ně. Pijou u vody borci. Takže tu mají... co to tu mají, chlapci? Hoši? A nefunguje klávesnice? Zrovna když potřebuju. Já nebudu na ně asi plýtvat granáty, ne? To je možná moc hardcore. Ale... můžu vás zapálit. Chceš vodku? Prosím. Chceš vodku? Ty vole, já jsem se minul. Vyplýtvaná látka. No jen utíkej. Jen utíkej. Žárovka, žárovka, já jsem našel žárovku. To je radio, to nebudu pouštět. Není dobrý nápad. Už zase jde ta kosatka slyšet, to znamená, že se blíží zima. To jde slyšet v těch jezerech v noci. V noci, v zimě. Oh! To je to kolo! Já jsem našel to kolo! Wow! Já jedu, pozor! Myslím, že ještě jedu. Můžu skákat? Ty vole. Pirát silnic. Nitro DRS. Chtěl jsem ho srazit. Netrefil jsem ho. Nevidím vůbec nic, ovládá se to strašně špatně. Ale mám kolo. No. Lezu s něho. Protože to tady nejdřív chci pobrat. Nevím, proč mám látku v ruce. Desky. Já už nemůžu unést víc oborových desek. Shit. Ty se tady poflakuješ. Máš teďka koženou bundu, tak si myslíš, jaký jsi frajer, co? Ty se zvrátil na místo činu, jo? Oh. Oh, sníh. Já jsem věděl, že se blíží zima, jak jsem slyšel tu kosatku. Toho jezera. Tady je ta potvora. Jednokolka. Ulož to. Měl bych, co? Je to tu projdem. Pofrčíme na kole zpátky a zkusíme, jestli tam zůstane. Když to kolo vezmu zpátky. Pěkné korítko. Je tohle? Mikina. Že? Takže možná Virginii dát na zimu. Ať v těch plavkách nebo v tom nějakém baletáckém oblečení nemrzne. A je zasněženo. Tak jsme tady v přímém přenose měli sníh. Pojďme nasednout. Pojďme nasednout. To nejdřív vezme do ruky. Jo a pozor. Můžu mít GPSku. Takže tímto směrem. Tímto směrem. Au, au.
No, nevidí člověk, jako jakým směrem míříte. Bude to zvuk jak... To zvuk trošku jak formule. Proto asi na YouTube nejde slyšet. Takové strašně tiché. A jenom v těch sluchátkách slyším vzdáleně, ale... Jebo, kam jedu? To je nějaké jezero. A to musím... Asi nepřejedu přes vodu, co? Ty vole. No, takže. Pojďme to čapnout do ruky. Pojďme přejít na druhou stranu nějak. Op! Teď bych mohl pokračovat? A nebo můžu jít pěšo, že jo? Ber to kolo domů, beru. Ahoj, teď jsem došel dneska něco zajímavého. No, 2 hodinky streamu, těžko říct. Co z toho všechno bylo zajímavé a nebylo, ale... Bojovali jsme, objevovali jsme se, prošli jsme novou jeskyni. Našel jsem nějaké zajímavé místo, nějakou podzemní budovu. Kolo. Lopatu. Jsme objevili nějaké přídavky na zbraň. A tak dále a tak dále. A ještě kousek. Ještě kousek. Ještě další řeka, tak. Vzhledem k tomu, že tady je na každém kroku řeka, tak... Ouf. To je hluboké. Mám to. Tak rychle, musím to pošoupnout. Po proudu. Plav. Tady už je břeh. Tady už je břeh. Yes. Chtěl jsem to říct, že tady je tolik řek všude, že jako to kolo a stromu. Že to kolo moc člověk nevyužije, bych řekl. A ještě tím, jak se to pěkně blbě ovládá a nevidíte vůbec přesně, kterým směrem jakoby směřujete, tak se to úplně strašně divně zatáčí a ovládá s tím, protože vy zároveň můžete hýbat myší tou kamerou a tím pádem... Ty vole, je to trošku hardcore. Ale myslím, že jsme doma. Myslím, že jsme doma. Já jsem si nabil držku. Já jsem si nabil držku, normálně jsem napálil do toho stromu a spadl jsem z toho kola. Tak to je luxusní. Já jsem říkal, že jsme doma a teďka už nevím, kde jsme. Tímhle směrem. Plus minus. Je to zasněžené, tak... a pořádná mlha. A teďka budu muset přes zimu zapracovat zase na té opačné straně, kde to chce ještě dořešit nějak, anebo možná není třeba, teoreticky. Tak, foukneme tuto kolo a uvidíme, jestli tu zůstane, anebo jestli zmizne třeba, když se loadne hra, tyhle ten králík po uši ve sněhu. By to mělo být zamrzlé, je to zamrzlé. Teď. Tady buď můžu udělat most odsud na břeh. A uvidíme, no. Uvidíme, uvidíme. Tady nemám ostny, nebo to můžu udělat ostny ještě na téhle straně. Každopádně, pojďme odložit nějaké věci. Pojďme si postavit tu figurínu na zbroj, dáme ji třeba do druhého patra tady. Pojďme dát Bčko, pojďme to najít. To je na zbroj, 20 klacků a jedna... Pokneme to třeba... Já nevím, ale jak to má, kterým směrem to má být. Takhle asi. Pokneme to tam. Kolik klacků určitě nemám u sebe. Nemám, pochopitelně. Takže nabereme... Kelvin jich nazbíral dost a pak se musíme podívat, jestli pokácel ty stromy. Tak, teď bych tam mohl naflákat to brnění. To mám sebou, plus 2 kusy potřebuju na sebe, takže ještě jedno. Zvířecí kůže se tam dá taky na to dát. Nedá, už není místo. Bych musel udělat další.
Nebo můžu udělat jakoby brnění z těch kůží. Tak teď poprvé vidím, jak to vypadá, asi když to brnění mutantí mám na sobě. Je to velice okulahodící. Ty vole, to je humus. To je humus. A tady můžeme odložit nějaké ty náboje. Oh shit. No to i C-čkem chce rozebrat ty dřeva, co jsou zatím. Takže musím dávat velký pozor, tak tu policii budu muset předělat, protože i když... Dál ještě možná. Jo. Ale mám motýla na sekeře. Oborové desky. Baterky spíš nějaké budu potřebovat sebou. Prvé desky tu hodím. Látku nějakou možná. Zase blízko. Dráty. A ty provazy tu ještě někde musím fouknout. Těch mám moc. A... Ten měl plno. Já nevím, tři, čtyři si sebou nechám. Zbytek tu odložím. A tady léky. Tady ta zvířecí kůže. Aha, další už nemůžu dát. Ty police jsou nebezpečné. Nevím, koho napadlo zase. Stejným tlačítkem rozmontováváte věci, jako vkládáte věci na police, které jsou většinou na stěnách nebo u stěn. A když to zmáčknete i sebe jemněji, tak chcete rozmontovat tu stěnu zatím, místo abyste tam položili tohle. To prostě někdy fakt nechápe, jak ty vývojáře vždycky tyhle věci napadají. Každopádně. Odložil jsem víceméně, co se odložit dalo. Inky, plast, jen něco málo, nějaké ty žravky. A Kelvin v novém ohozu. Bylo by to strážní věž nebo bunkr na stromě kus od domu a propojit to ziplinem. Něco udělám. Já jsem tady chtěl postavit tu strážní věž, ale nešlo to tady postavit. I když tu bylo víc než dost místa, hromada místa na to, tak tu nešel ten blueprint ve strážní věže nějak postavit. Takže jedině si jako vyrobit vlastní prostě. Vezmu klády a prostě udělám si vlastní věž, což není problém. A ziplinem mám tady udělaný cestu do základny a ven. Na opačný břeh. No a tady se pojďme podívat, co Kelvinator vymyslel tady. Protože měl kácet stromy. A jako... Něco tu je pokácené, ale tak strašně jakoby daleko od sebe mi přijde. Tak, pojďme tam poslat ty klády ještě. Protože já když uložím hru teď a vypnu to, tak ta hra je naprogramovaná tak, že oni zmiznou ty klády. Takže i kdyby tu Kelvin nasekal 100 stromů, tak o to přijdete. Tady ve vzduchu visí klacek. Kouzelný klacek. A uložit si hru měl bych. Jo? Podívejte se, co ten Kelvin dělá. Možná to dělá jako... Já nevím. Aby ten les nebyl příliš vykácený, ale prostě... Dal jsem mu na nějakém místě příkaz, aby tam vykácel stromy. A on prostě vykácí strom, pak další vykácí o 200 metrů jinde. Další úplně jinde a pak jako sbírej to. A jemu teďka nemůžu dát příkaz, aby to sbíral. Můžu teoreticky. On nedosáhne až k těm sběračům, co jsou na základně. Tam jakoby ten příkaz, tak ten příkaz jakoby nedosáhne tak daleko. Nejde použít, ale když bych tady udělal ještě další sběrače, tak on to tady v okolí bym pozbíral. Pojďme to vyzkoušet, pojďme to otestovat. A pak já si to tady odsad z těch sběračů přenesu dál. Takže pojďme to testnout. Můžeme to fouknout třeba tady prostě, jen tak jako na test. 8 klacků mám. A kámo, pojď sem, kde jsi? Tady jsi, tyho jsem ho ztratil.
Získej klády a zaplň, kamaráde. No i když jeden je asi málo. Pojďme vzít tyhle klacky, které se tu zjevily. Dáme tu druhé skladiště klad. Hnedka vedle toho. A možná třetí? Je to levné, je to pár klacků. Tak proč se jakoby s tím upejpat? Tohle jsem mám usekl nohy. Ještě mi chybí. Placky, neštvěte mě. To bylo zase těsné. Zase těsné. Ještě. Jo, já jsem to sebral. Nechtěně. Dobrý, to je 6, 12, 18 klad. No a teď já, on je tady nazbírá do toho a já můžu vzít a posunout je do základny. Jo a Maxi, to se taky stane. Když mu řeknete, ať sbírá klády, tak on se někdy rozhodne, že je lepší pokácet nové stromy, než pozbírat ty klády, které tam někde leží na zemi. A není to jenom tím, že by nebyly klády kolem. Prostě on někdy... Kdy? Tomu nechce. No a už není ani, už není čas, ale každopádně pro příště na stream. Mám solární panel a mám žárovky. Takže můžeme si v základně udělat elektřinu, udělat si tam světlo. To bude paráda, takže na to můžeme zapracovat třeba do příště. Teď už budu pomaličku končit. Že tady pozbíráme ty klády tady nějak s Kelvinem. A protože jo, jak vidíte, podívejte se, kde až kácel, kde až to všude lítalo. Ty vole, a tam jsou až vzadu úplně. Člověk si chce jakoby usnadnit práci s těma různýma jakoby sběračema klád a ty různé zipliny a... tam ti následujou. Jo, mimochodem, jak jsem stavěl tam ten chytač těch klád, tam co mám v základně, a mimo stream, tak jsem zažil věc, kterou jsem nikdy za celou dobu streamování ani jednou nezažil. Nevím, jestli to přidali v nějakém peči do té hry, nebo jestli to tam bylo od začátku, je to vzácné, ale já jsem tady prostě v tom lese byl, dělal jsem tady tu rampu, a pokácel jsem nějaké stromy, a tady tíhle borci, co se plazí po čtyřech, tak jeden z nich mi frajer normálně čapnul kládu, vzal tu kládu, chytl jí za jeden kraj a tahal jí úplně pryč, prostě někde jí chtěl jako ukrást. To bylo normálně šílené. Jsem se smál, jsem říkal, to je super. Samozřejmě jsem mu ji vzal zpátky. Ten stream vždycky rychle uteče, nechceš udělat stream častěji. A ty dva streamy týdně, co většinou dělám, už to je úplně maximum, to bohužel častěji nestihnu. Takže Virginia je zpátky, jak se máš holka, počkej, zmáhá mě únava, já si to musím promluvit. Musím si s tebou promluvit, protože a poněvadž ti můžu dát GPS lokalizátor, snad tě nerozbije, pěkně svítíš a měl bych tě vidět na mapce, takže tě můžem sledovat. A nemůžu ti dát mikinu. Můžu ti dát brokovnici, vysílačku nějakou a braň, kterou už jsem ti dal. A to je všechno. Tak bohužel doufám, že jsi otužila a že ti zima nevadí příliš. Mývá se, no já bych měl... Tam jsou další ty klády, zatraceně. Takže on tady toho jako pokácel dost, akorát prostě v obrovské ploše. Mně připadá, že ze začátku, než to nějak asi opečovali, prostě on sekal stromy tam, kde jste mu zadali ten úkol, tak tam to posekal prostě v malé oblasti. Když jste dali 5 metrů, tak 5 metrů, když 10, tak 10 metrů. A teďka prostě to seká úplně random v obrovské oblasti. Jo, ti to dělali už u druhého streamu, akorát si borce hned zabil, tak to si ani nepamatuju. Takže není to jako nějaké nové. Už je to tam delší dobu. Tak pojďme to tam sypat, bohužel pod mě. Takže si tady... Jak pod mě? Jak pod mě?
Mimino, nech mě. Nech mě, Mimino. Já si potřebu... Neútoč na mě, když stavím. Jo, pružinová past byla do hry přidána. Virginia už střílí. Vracené, Mimina. Ida, budíš světlo. Hoř ty malá mrcho. Je tu někde... Slyším. Prťavci zatracení malí. A musím tu udělat schod, protože... Já nechci jet! Pot mě zmačkl vícekrát na tu lanovku. Teďka to spadlo na mě. Jo, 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 nebojte se. Už půjdeme, děti. Milé děti, půjdeme domů. Nebojte se. Nevím, co tu... Nahážu. Stejně mě zmáhá únava a měli bychom se vyspat. Tak. Kelvine. Pojďme, pojďme. Letím po slepu. Tak. A kde pak letěly ty klády? Jsou tady. Takže nějaké můžeme dát do těchto chytačů zadních. Aha, ne, nedáme. Tady jsou ještě nějaké volné místa. Jako zaplnilo se to pěkně, ale... Předtím to lítalo tak jako všelijak. Ty vole. Mám milion loučí a stejně nejde nikde vidět. Tohle už je taky plné. Ještě tu je jeden, který není zaplněný. No asi bude lepší. Bych řekl. No spát nemůžu jít, protože tu žve nějaká bestie a nepůjde spát. Rychle to zkusím. A šlo to. Takže save rychle. Fko, díky moc. Moldo, postavíš garáž pro jednu kolku. Mohl bych. Díky moc za příspěvek, klape. A kolo tu zatím zůstalo. Hlídá ho králík. A... Ty vole. Je to... Jo, už se na tom pracuje, no. Já to zapálím tady a udělám, tak plyne věčnost. Ryba, maso. Pozebnu hladem do té doby. A pojďme se napít, mám dost vody v láhvi. Čau Lukáši, čau, jak se máš? Jo, dneska to šlo docela dobře. Dneska jsme rozkoumali celou obří jeskyni novou a našli nějaké zajímavé předměty. Vykopat sníh s tou lopatou, mimochodem. Takže jo, Lukáši, a co? Jak to je u tebe? Neměl bych to ale dělat základně, protože pod tím sněhem si tam udělám nějakou děuru a už to pak nepůjde vrátit zpátky a budu tu mít nechutné díry. Takže, ale vypadá to, že to jde. Takže si tu potom vykopeme. Hele, mince jsem našel. Tak to je dobré. A umírám hladem, no. Takže lopata bude užitečná. A budou se s tím dát dělat zajímavé věci. A rychle, než to maso hoří, tak ho rychle sežerme. A tak to mě mrzí ani. T-Mobile má výpadek dat, půlku streamu jsem neviděla, hajzlíci. No. Stane se, no, někdy. Tak ze záznamu, když tak, jestli budeš mít čas a chuť. A možná si přišla o to nejzajímavější. Těžko říct, co jsi zmeškala. Takže tak, jsem nažraný, napitý a konečně i vidíme, máme trochu světla. Takže to tu pojďme dořešit. Takže jako funguje to. Funguje to, jenom je to potřeba doladit prostě. Tak a potřebuju další, no.
Potřebuji další, tak pojďme udělat další rychle. Ne, přes Bčko. To ten čas utíká už. Tady. No tady mi budou k ničemu. Bude mimo ten chytač, no zatím to tu fouknu. Pak se uvidí. A se potom nějak dořeší. Plný inventář klacku. Tady se stavět, auto mělo taky výpadek. Tak naštěstí stream běží. Otázka jak dlouho. Tak. Si říkáte, proč to tam nemůžu nechat, když to jako i vypadá dobře. Jako jo. Ale když bych vypl hru, tak ony by ty klády zmizly. A je problém, že on nechce mířit na ty horní a míří na ty spodní. Dobrý, mám to. A teď už je to taky plné. Tak dám tady tuhle rampu, jako protože tam stejně musí mít nahoru. Já potřebuju udělat druhé patro potom. Takže to se ještě potom dořeší nějak. Teď jsem si nabil trošku a spadl. No, to bychom měli. Virginia už má lokalizátor GPS, takže jim vidíme na mapce, super. A máme kolo. Zatím je stále tady. Stále funguje. Wow, výborně. Takže kolo je. No tady zůstane i po loadu, po saveu. Už máš nohy od krve celé, nebo od... Nechci říct čeho. Že to vypadalo všelijak. Pojďme savenout. A díky Maxovi. Chci ti touto malou částkou poděkovat za tvorbu. Maxi, díky moc. Jsem rád, že tě moje videa a streamy baví. A moc díky za podporu, chlape. Vážím si toho. A nevezlo se to tam všech. Chci ti poděkovat za tvorbu, co pro nás děláš. Už tě sleduji nějaký ten pátek a opravdu si to užívám. Moc děkuji a doufám, že v tom budeš pokračovat. Díky moc. Tak to jsem rád, udělalo mi to radost, trošku jsem se rozčilila před streamem, kvůli toho i stream odstartoval později, protože jsem tam řešil komenty u Fifi a naštvalo mě to, co se tam řešilo a mi tam někdo psal a moc mi to udělalo radost, takže díky moc Maxi za vlídná slova. Mohl bys příště asi postavit most přes jezero. Já jsem o tom uvažoval, ale když tu mám tu ziplinu, tak je to možná efektivnější, protože když postavím most, tak budou moci přes léto přes něj chodit i mutanti přes ten most. A tou ziplinou nemůžou, takže původně jsem to chtěl udělat a pak jsem si říkal, to je jako možná lepší, když nebude most. Hele, další muťouš. No. Loučil bych se do nekonečna, takže uložit jsem to uložil, takže takže pojďme se tady rozloučit. Ještě jednou díky moc vám všem, že jste dorazili, díky za příspěvky, obrovské poděkování Maxi Holšanovi, Fkovi, Honzovi Chládkovi, Andymu JR, Zuzce a Rudymu Weissrovým, Janěka a díky i novým odběratelům, ne, členům kanálu. A uvidíme se zase příště, pravděpodobně ve čtvrtek bude další stream, zase to bude release stream nejspíš, akorát teďka místo RBR to bude Dirt Rally 2 na 99%, uvidíme, jestli bude vše OK a rozchodím, co je třeba. A Jardo, no, přišel si akorát v pravý čas. Takže jo. Takže ve čtvrtek pravděpodobně release stream a příští týden si zase dáme asi Forest. Ve čtvrtek teďka myslím Forest nemá update, až za týden další. Ale i tak ještě můžeme příští týden udělat tu elektřinu tady v té základně, ty žárovky, solární panel a tak dále, takže tak. Mějte se, díky Lubošovi za rady během streamu a dalším. Čau Jani. Čau Honzo, mějte se všichni. Zdravím, na viděnou.